Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme něco, na co jsme všichni čekali už hodně dlouho, a to je Alpha 4 Hello Neighbor. Konečně vyšla nová verze. Dneska se podíváme na tuhle verzi, ukážeme si toho co nejvíc, pokud možno. A takhle vypadá tenhle novej dům. No on vlastně, wow. On vlastně až tak novej není, spíš jsou tady různý nový prvky, jako například stromy, jak tady můžete vidět. Ty vypadají úplně jinak a vypadají hodně dobře. A taky se tu konečně mění čtyři časy. Teďka začínáme asi svítáním, nebo jak se tomu říká. Každopádně dům vypadá skoro stejně, ale myslím si, že zevnitř bude jiný, takže co to sakra je tohle? Ježiši, co tady... Já to tady dneska budu spíš tak prozkoumávat, absolutně nic o téhle verzi nevím. Ale zvenku to vypadá stejně. Skoro. Až na nějaký textury. Oh, co to je? Proč to je ruský, sakra? Proč tam je nápis v ruštině? Já mám zvolenou angličtinu. Proč tam jsou nápisy v ruštině? Můžu s tou páčkou hejbnout? Asi s ní hejbnout nemůžu. Dobře, každopádně tahle verze se zdá trošku nestabilní, protože takhle mám plynulý FPS a když najedu sem, tak to najednou spadne, nevím, asi tím, že ten dům je tak strašně obrovský. Každopádně já se podívám sem, protože z minulý verze víme, že tady byl magnet, tak se podívám, jestli tady něco bude. O, není tam nic, ok. No, na tom místě byl minule magnet, tak jsem se jenom chtěl ujistit. O, co je? Jak to, že on mě ví? Nebo, proč začala hrát ta hudba? Tam projelo auto, lol. Zajímalo by mě, proč začala hrát ta hudba, ale... Ježiš, já se lek. Já jsem se lek tak strašně moc. Oni ho nějak zrychlili, ne? Cože? Aha. A když nás chytne, tak se změní doba. Můžu vejít do... Tenhle náš dům je hodně divný. My nemůžeme vejít do vlastního baráku. To je celkem zajímavý. Je v tom odraz nějakýho... What the fuck? Vidíte, co je v odrazu těch oken? V těch oknech se odráží něco, co vůbec neexistuje ve skutečnosti. Ono se odráží nějaký bílej dům, ale tady žádný bílej dům není. No, tak to je hodně zajímavý s tím, jak se mění ty doby. O, náš stín. Ještě prohledám ten jeho dvůr, podle mě tam něco bude. Vypnu pojistky, jen tak preventivně. Pořád po nás hází lepidlo, to už jsme zjistili. O, tamhle je soused! Ale nezačala hrát hudba, myslíte, že mě viděl? Ne, on prostě jenom tak... Co to má? On má baterku. Proč tam běhá? Proč tam běhá jak splašenej? Přidali mu baterku, to je docela zajímavý. On se kouká tam, kde jsem předtím prohraboval ty krabice. Můžu jít sem? Nemůžu. On prohledává místa, kudy jsem chodil. Takže zase mu zvedli umělou inteligenci, mi chcete říct. Tak to bude ještě zajímavý. Zkusím se mu dostat do domu takovým nenápadným způsobem. Proč to nejde? Oh shit. On spí? Co to tady je? Oh, on je venku. On je venku. Sekačko, uhni mi z cesty. Oh, jaje, to se to bylo možná trošku nahlas, že jo? Pust mě. Nic nevidím. Ježiši, co tady je? Nějaký panák? Co to dělá za zvuky, ten soused? What? Dá se pořád skočit na tu lampičku? Jo, dá. Koukněte na něj. On tam je? Dobře. Úplně stejně jako v minulý verzi jsme se sem dostali. Nice. To je luxus, akorát škoda, že je to. Škoda, že je tma. Co tu máš? Můžu jít sem? Můžu. Tohle vypadá úplně stejně jako v těch minulých verzích. Je. Yeah. Jenomže on ten... Já jsem minule potřeboval magnet na to, abych za tamtím obrazem získal klíč. A teď ten magnet nemám. Oni mu přidali úplně mega zvuku, on dělá nějaký divný zvuky. A projíždějí tady pořád auta, to taky změnili. Možná, že se nechám chytit. Ne, to jsem nechtěl udělat.
Možná, že se nechám chytit kvůli tomu, aby jsme tady měli světlo. Aspoň zkontroluju, co se všechno dá otevřít. Jo, takže to zůstalo úplně stejný od minulý verze. Přijde mi, že se zase trošku zlepšili grafiku. Co to je? Sousede? Já se nechám chytit, protože v té tmě se toho dělá... V té tmě se to hledá blbě, ty věci. Takže, sousede. Čau. A je. Toho jsem se bála. Ty ses nám nějak zabugoval, sousede. Super, no. Tak doufám, že se teďka změní čas na den. Oh. Koukněte se na to, jak ta hra vypadá ve dne. Oh shit, to je luxusní. A, aha, já už dál jít nemůžu. Tamhle je nějaká věc, který jsem se chtěl jít podívat. No nevadí, no, tak dobře. Já jdu prohledat ten dvůr. O, on tady má hrob, tady. Koho jsi tady zakopal, přiznej se. Rychle to tady zčeknu, jenom jestli tady někde přece jenom není ten magnet. Mě by zajímalo, co tam je napsáno. Fakt tu není nikde ten magnet? Mě by... Ne, rychle to prohledej, není. Tady není. Je! Je. Sousede, neházej po mě lepidlo, prosím. Prosím, neházej po mě lepidlo. Oh! Výborně. Takže oni se střídají jenom tři ty doby. Úsvit, noc a den. Hele, soused je tamhle. Počkejte, já se mu rychle vkradu dovnitř. Ne, on to viděl. Je, jak, kam se můžu schovat? Tady je zamčeno. Už je zas noc. Ježiš, to je... What? Proč tady po mně hodil někdo lepidlo? Zase potřebujeme keycard a páčidlo, to se nezměnilo. Tady je skřínka, oh. Tak se podíváme sem třeba. What the fuck? Ne! Já jsem chtěl jenom baterku. O, oh. Takže čtyři doby. Jo, tohle je hodně brzký ráno. Dobře, dobře. To předtím bylo jakoby stmívání už. O, oh. Chodí venku. Mám čas? Ne, tam nic nebude. Výtah. Kudy kam? Zase ta... O! On tam je! Proč jsem se tady zabugoval? Dobrý. Tak, tohle zavři, prosím. Děkuji. No a zkusím se teda vydat tamhle. Dobře, tak to se mi moc nepovedlo. Ježíš, já vůbec nevím, kde je. Já vůbec nepoznám, kde je. Viděl mě. A změnili mu ten zvuk toho, když mě najde, to je taky jiný. Dobře, půjdem tam teda v noci, no, když jinak nedáš. Sakra, musí tady mít někde ten magnet, ne? Když já jsem se tam ještě ani nedostal. Proč jsou všechny ty nápisy v ruštině, sakra? Dobře, možná je ta hra ruská, jako to chápu. On zase chodí venku. Rychle, teď je náš čas. Ježiš, tady vůbec nic není vidět. Baterka? Není? OK. A. Musíme se tam nějak dostat. Oh! Jo, oni sem přidali... Oh, je tam ten klíč. Jenomže... Tady je ještě páčka vedle toho. Ten magnet? Děláte si srandu, že ten magnet je pod tím? A... Co? Dobrá tady. O, oh, výborně. Já potřebuji do téhle místnosti nějak. Hodiny netikejte. Proč jsou tady všude oči, to se mi nelíbí. Já jsem úplně zmatený, já nevím, co mám dělat vůbec. Počkat, tady byla místnost, ještě kde jsem nebyl. Ježiš, ty zvuky, to jsou... Aha, to je taky na klíč. Generátor, já ho třeba zapnu, i když nevím, co dělá. Jasně. Jo, je pomalejší, okej. Okay. Já vůbec nevím, co mám dělat, lidi. Je, on může pořád za mnou. Já vůbec nevím, co mám dělat. Je, ježiš, teď jsem se trošičku lekl. Já jsem postupoval stejně jako v minulý verzi. A to tak, že potřebujeme magnet. Jenomže ten magnet byl pod tím klíčem, který potřebujeme. Je, no jasně, viděl mě přes stěnu, v pohodě. A medvědí past. O, můžu pod postel? Můžu pod postel. Ty jeho nový zvuky jsou docela divný. Cokoliv, zlatý jabko. Baterka. O, pod postel. Ne, to jsem nechtěl. Vem tu baterku. Takhle ji můžu používat.
Jo. Jak mě viděl? Mě nemohl vidět. Proč jsem tak googlej v té skřínce, sakra? Ty jeho nový zvuky jsou úplně divný. Co říká? On něco říkal za slova. Dobrý, běžíme. Tady do té místnosti jsem se chtěl podívat. Jo, to je vlastně na klíč. Kde mám sakra vzít klíč, když nemám magnet. Je. Co se děje? Proč se nemůžu hejbat? Tamhle je taky klíč. Tady je spoustu obrazů se zlatýma jabkama. Asi budu muset prohledat ty obrazy. Jak to tak vidím? Proč tyhle mají prázdnou texturu? Prosím. Potřebuji, ať je za nějakým z vás nějaká věc. Co tenhle obraz? Ten je hodně divný. Proč má tak divnou texturu? Oh shit. Oh! Skříň! Tam byl deštník! Tam byl ten deštník, co jsem viděl z toho traileru. Já jsem viděl, že s tím deštníkem se tady dá totiž plachtit. Vy když skočíte s otevřeným deštníkem, tak můžete normálně plachtit. Jasně, pořád umí procházet skrz plot, to je fakt super. A oni odendali žebřík. On tady v té verzi není žebřík do dalšího patra. A má tady spoustu kamer, takže já budu muset vypnout pojistky. Nebo jsou vyplý? Teď jsem je vypnul. Rychle dovnitř, musím se někam schovat. Dobrý. Tady už jsem byl. Já musím jinam teď. Tady jsem taky byl. Tady má ještě šuplík. Tady je místnost. Tady je koupelna, co může být sakra... No, další baterka, no, to je fakt super. Jo, kamery naštěstí nefungují. Tady je taky deštník. Vem ho. Ho, viděli jste to? To je nová věc! To je nová věc, já můžu plachtit s deštníkem. Počkejte, to si chci okamžitě vyzkoušet. Já můžu jenom otevřít, nic víc s ním dělat nemůžu. Jo, já pomalejc dopadám, když je rozevřený. To je zajímavý, docela zajímavá technika. Akorát, já se potřebuji dostat nejdřív nahoru, abych ho mohl vůbec použít, takže netuším, co mám dělat. Ještě musím prohledat tady tu místnost, tam jsem ještě nebyl. A konečně mu přidali update, že za sebou umí zavírat dveře, to je fakt super. Ještě tady v té místnosti jsem nebyl. Mlíko tady má. Počkat, on si zase zapnul pojistky, nebo ne? Dobrý, nezapnul. Rychle sem. Má tady něco? V ledničce, ne? Keycard! Počkat. Ona je za ledem. Ta keycard je tam zamrzla. Já ji musím něčím rozmrazit. Tak to je hodně zajímavý novej prvek. Cože? Tak to je hodně dobrý. To je hodně dobrý. Ta keycard je tam regulárně zamrzla v tom. Já ji budu muset něčím odmrazit. Tak nejlíp asi ohněm, že? Z fyziky jsem vždycky procházel. Musíme mu to tady prohledat. Třeba tady má ještě něco. Ale čím tu keycard bych měl sakra otevřít? Teda rozmrazit. Co to je? Nějaký mysli? Počkat, rychlovarná konvice? Tak to asi ne. Čím bych to... je tady nějaký zdroj něčeho? Počkat, co když tam budu svítit na to? Nebude to třeba stačit? Prostě jenom zdroj světla? Chápu, baterkou to asi nerozmrazím. Musíme to tady prohledat. Je, už se odbugoval. Dalekohled. Lepidlo. Ovladač od televize. Oh, čínský jídlo nějaký. Nice. Ale moc nice není to, že nevím, co mám dělat. Vím, kde je keycard. To je tak všechno zatím. Zkusím aspoň trošku prozkoumat prostředí, jestli přece jen tady něco není. Musí tady prostě něco bejt, já nevím, jinak co bych měl dělat tady. Spoustu vysoký trávy. Oh, co to tady je? Co to má znamenat? Co to je? Ta cedule, nechápu, co má znamenat. Možná jsme našli nějaký easter egg, nevím. A on se chytl do vlastní pasti, to mě mrzí, kámo. Ale já se nech... Ježíši Kriste, co jsem to zase objevil. Lidi, já jsem tady začal náhodně házet věci po obrazech. A tím jedním obrazem jsem otočil a tady se otevřely tajné dveře. Já jsem si říkal, že tenhle obraz je nějaký divnej. Oh, my jsme něco našli! My někam postupujeme. Tak tohle, to bude ještě zajímavý.
Já jsem prostě si všiml, že můžu schazovat obrazy jenom tím, že na něj něco hodím. Tak jsem prostě zkoušel házet, no a najednou se to otevřelo. Tady jsou obrázky bez textur, to je zajímavý. Dobře, jdem sem. Jdem vejš. Tady jsou úplně prázdný místa, tady nic není. Tlačítka. O. Tady je prázdná místnost, prostě bez ničeho. A tady se fotil ten trailerový obrázek, to je hnedka vidět. Proč máš další obývák? A bez stěny. Ono se dá skočit sem. Ty kráso, dobře, nejdřív se vrhneme na ten puzzle s těma tlačítkama, to mě sakra zajímá, co je. Tady se dá jít ještě vejš. Oh. To co je tady? What the fuck? Co se to... Tady ta páčka se dá zmáčknout. Dobře, zatím jí mačkat nebudu, ještě bych něco zkazil. Ježiš, tady je úplně no, tolik nových věcí. Najednou. Stačilo jenom otočit obrazem prostě a jste úplně v jiný části hry. Cože? Co se stane, když zmáčknu ty tlačítka? Zkoušel jsem různý kombinace, ale nic to neudělalo, takže zatím to necháme a půjdeme si projít ten zbytek, co jsme našli tady. Takže, tady nic nebylo, můžeme se podívat do šuplíku maximálně. Nic, budík tady je. Můžeme skočit sem teda, to zatím dělat nebudu, ovladač. Tady níž ještě něco bylo, ne? Ne, tady nic nebylo, ale tady můžeme jít ještě, doprava. Ježiši Kriste, tady se dá jít, aha. O, tahle místnost byla i v minulý verzi, to si, jo a po té střechu, počkat, sem se dá jít? Sem se nedá jít a na tu střechu nemůžu, to mě sklouzne dolů. Takže tohle je tady úplně zbytečně zatím. Já jsem úplně zmatený lidi, já vůbec nevím, co mám dělat, takže... Co je? Ježiš, jak se sem... To mě nenapadlo, on sem vlastně může jít taky, protože... jsem tam přišel normální cestou, nevylejzal jsem nic speciálního. A zase si dokáže... On si dokáže zapnout pojistky. To nevím, jestli minule uměl, ale... Není to moc dobrý. On se dívá na televizi, takže... My tam zkusíme proběhnout. No tak, běž. On je nahoře. On je tady. On mi sem dal medvědí past, on sem dává medvědí pasti i nahoru. Oh fuck. Ježíš, to znělo, jak kdyby byl přímo vedle mě. Oh, tamhle! Tamhle byl a tam jsem já ještě ani nebyl. Já jsem strašně zmatený. Já vůbec nevím, kam mám jít. Ten puzzle s těma tlačítkama, tyjo, to prostě chce jen naťukat nějakou náhodnou kombinaci, jenomže já nevím jakou. A nevím ani, co to má udělat, teďka nic nevidím navíc kvůli té tmě. On chodí nade mnou! Ježiši! Oni mu přidali prostě tolik věcí, on teďka může úplně všude, kde já. To předtím neuměl. A taky koukám, že může padat z vejšky, protože teď jsem ho slyšel, jak chodí po trávě. Chtělo by to... Ne. Jak to, že si dokázal zase zapnout pojistky? Dobře, tohle mě zajímá, můžu zmáčknout tu páčku? Jo, zmáčkl jsem jí. Co se stalo? Jo, ale ta páka se nepřepne do druhé polohy, ona se zase vrátí zpátky. To by mě zajímalo, co jsem udělal teda. Já vůbec nic nevidím. Já se musím nechat chytit, protože já nevidím vůbec nic. Tady je ta železnice, to jsem viděl v traileru, že po těch železnicích se dá chodit. No, čau. Dobře lidi, natáčím asi půl hodiny teďka, dopracovali jsme se k tomu, že víme, kde je keycard a našli jsme nějakou novou část domu, která tam prostě předtím nebyla. Pokusím se do příště zjistit, co máme dělat, určitě budu další díly, nedohrajem to dneska ani náhodou, myslela jsem si, že jo, ale je to očividně těžší než ty předchozí díly, takže doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud chcete další díly, určitě nezapomeňte dát like a my se uvidíme zase někdy příště, takže zatím, čus!